Ahojeho, vítám vás. We better be cautious here. U druhého videa z hry Doctor Who The Adventure Games je tady, zrovna teď se snažíme dostat do místa, kam bychom se neměli dostat, protože tady je dálek. Ale jsme v pohodě, oba dva, protože nás musíme počkat, než se uklidní ten alarm. Naštěstí ten dálek je takový pitomec, že zůstává na místě. Here we are. This is where they monitor and record all Dalek activity across the universe. This is like the Dalek Records office. A librarian Dalek. That's something I actually want to see. There's your librarian. The visualizer eye. And you know what Stickler's librarians are? We need to get to the console so I can deactivate the security beam. Those databanks look like good cover. Let's go. Takže tady máme nějakou databázi a knihovnu dáleckou a tamhle je knihovník, nějaký visualizer eye a tady jsou nějaké konzole, který má, vypneme ten paprsek. OK, Sonic Boost. Toto je pitomá minihra, jo. Naprosto pitomá, protože vy musíte dávat ty symboly a ještě v takové otáčet je tak, aby to sedělo. Což je samo o sobě docela nudné. Ale ono to tu není jedno, ono je to tu třikrát. Někdy ty minihry jsou fakt jako dost brutálně jednoduché až příliš. A když se spletete, tak to musíte dělat celý od znova. To je tam to nejhorší. Hotovo, máme jednu. The security beam is narrowed. We better be careful though. The rate of its scan sweep has speeded up. Fajn, takže se to zrychlilo. Dobrý, že na tuhle tu konzoli nevidí. Dobrý, prosím, my jsme přímo na tom a on nás nevidí. Teď už by měly být ty symboly rychleji po sobě, ale furt je to pitomá minihra. Jen natahování gameplaye, nic víc. Ach jo. I zase tenhle ten symbol. Jako to jsou, to je až dětinské toto. Navíc ze žádku ani nepochopíte, že to můžete otáčet. Je trvalo, než jsem zjistil, že to můžu otáčet strašně dlouho. Just want to go now. That beam is moving pretty fast. V pohodě, Amy a já jsme to zvládli. Amy a doktor. A on se kouká všude. Ale fajn. Tak daj tam ten sonický šrobovák. Pořádně ho tam zaraž. Ach jo. Takže tady tenhle ten symbol. Já se těším, až narazíme na Vaštu Nerádu. To je jeden z mých oblíbených doktorových nepřátel. Vašta Neráda. Já jsem když si říkal Bašta Neráda. Jakože to nemá rádo Baštu, ale to bylo špatně. Dobrý, stihl jsem to protočit ještě jednou. Pohoda. Right. Let's see what we can see, shall we? Aha! That's the Supreme Council chamber, all right. There's the Emperor. He is massive. Occupational hazard. You're sitting on a throne all the time, you're gonna put on a few pounds. But that is what I'm interested in. Is that it? Whatever the Daleks used to wipe out the Earth? Well, if I was a betting man, yeah. That'd be it. That's interesting. Temporal coordinates. Interesting to you, maybe, but how do we get anywhere near that thing with all those Daleks around? Knock politely. What?
Fajn, máme najít nějakou cestu, kterou se dostaneme k tomu dáleckému. Počkat, to můžeme jít tady? Ne. Ne, my jsme na opačné straně, to musíme projít. Máme jako opatrně zaklepat nebo co si. We need to hide. Jestli se máme dostat k dáleckému císaři. Run! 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 We need to take the lift. Wasn't there a lift near the TARDIS? Jo, byl tam lift. Otevřeš se? Ne? Otevřeš se, super. Tak vyjdem nahoru. Where to now? Straight to the top. The Supreme Council Chamber. It's like it read my mind. Dalek technology. Wonderful. If only they didn't want to use it to kill everybody all the time. Halt! You will be taken to the Dalek Emperor! What a stroke of luck. Just the dictator I wanted to see. Speak for yourself. You will come with us! By all means. Lead on. Jo, teď nás zavedou k císaři. Doctor! You recognize me then? I should save time. Měl bych se na něco zeptat, jo? Tak musíte zastavit. You have to stop. The laws of time can't be manipulated on such a massive scale. The laws of time are controlled by the Daleks. No, they're too powerful for anyone to control. You carry on ignoring them and time will fold in on itself. You will destroy the Daleks and everything else. Tak dobře. Have you got the first idea of what will happen if you carry on disrupting the time continuum? Daleks will be the masters of time and the universe! Vážně, tak ukažte mi teda ten zdroj. Show me the source of your power. The Emperor Dalek does not obey orders! Tak dobře, ukažte mi sílu. What use is power if there's no one to marvel at it? To quake with fear? Come on, show me. Scare me. Witness the might of the Daleks. Fear it. Nebo se to bát. No. It can't be. What is it? The Eye of Time. More powerful than the heart of any TARDIS, more than the power of every TARDIS ever built. Harnessed by the Time Lord centuries ago and lost at the fall of Gallifrey. Lost? The Eye is a natural phenomenon. Some say it is the heart of time and space itself, the very core of the Big Bang. The Time Lords contained it in a powerful ion field, but when Gallifrey was destroyed, it vanished into the universe. The Daleks found it! It is ours! Daleks are the new Time Lords! Time Lords use their powers to benefit the universe, not to crush it. You were weak. Soon, throughout all time and space, there will be only Daleks! That's a bottom. No. Your time just ran out. Amy. Run! Exterminate! Geronimo! Exterminate! Exterminate! Tak tomu se říká plot twist. Snad nám to načte rychle. Další lokaci. Prosím. Já se koukám, tak mi bylo stačit dva díly na jednu epizodu. Are you all right? Yes. What happened? Those temporal coordinates, remember? This is Kalan, just before the Daleks return to it with the Eye of Time. But it looks like it will be coming soon. And it won't be long before the Emperor sends more Daleks after us through the Eye. We have to be ready for them.
What do we do? Set a trap. Jo, máme tady nachystat nějakou pastičku tady. Tak pojďám se, jestli tady není něco kolektivo. Mohlo by být. A když ne, tak se podíváme, co tam dole máme. A je tady kolektivu. Vidím jeden aspoň. A, patý doktor. Amy je za mnou. Jo, to je ta... Počkat, toto... To je potom, co to už jsme zabili císaře. Nebo, že by oni to tady potom obnovili? Já nevím úplně. Oni říkali, že to je potom, že takhle to tady ještě pod, takhle je to předtím, než oni přišli. Ale tady vezmeme dráteček. Takhle smotá. Fajn. Dalekanium. Jasně. Takže Dalekanium je teďka napuštěné do nějaké kyseliny. Můžu to spojit s generátory. Což zní fajn. Není tady ještě něco? Fajn. A kde to mám propojit? Jo, tady. Fajn, takže to musím zkusit dát do toho dne z toho, ten. These wires should connect the debris to the generators and with a zap of the sonic, we should have our trap set. Then all we'll need is a Dalek or two. Fajn, takže teďka potřebujeme Daleka, protože jsme tady krásně propojili. Že bychom mohli jít nahoru. A tady by se mohla pustit cutscéna, když se tady objeví nebo něco takového. Dobře, takže tady to asi není. Ještě se pojďme, jestli tady asi žádná další kolektivka. A je tady. Čokoláda. Jsem si říkal, tady asi žádná další kolektivka nebude. A ona tady je. Myslím, že zase sbírání všech kolektivek tady je achievement, ale nejsem si tím jistý. Čekaj, a zkusíme jít tam do toho vchodu. Možná tím se spustí cutscéna, já už si to nepamatuju. There's no time to explore. We must set a trap for the Daleks before they get here. Fajn, takže musíme asi zapojit tu konzoli. Že jinak si to nedokážu představit. Jasně. Doctor, it's happening again. We've jumped time again. The chrono blocker won't work here. Just hold on, Amy. I can save you. I promise. Stay with me, Amy. I'm okay. Come on. We have to be ready for them. OK, musím se podívat, musím jít do visualizer room, to zná nejdřív svět do vnitř. Stop, that's a Varga plant over there. These vines have a deadly sting. To get past, we'll have to time it carefully. Jasně, když tam půjdeme, ten by nás mohl zabít, tady ten. Dem. Sakra. Já z toho hodí, no. Mě zajímalo. Jo, tady před první. Fajn. Teď. Teď.
Fajn, takže tady to asi nebude. Hledáme se, tady je díra. Počkat, examine? Klá, aha. Je kolektivka. Beru. O, desátý doktor, můj nejoblíbenější. Fajn. Dá se to být? Nedá. Tak to aspoň teďka můžu vzít takhle. Ale tady se dá být. This should do the trick. Secure, Kalan! Prepare to activate the Eye of Time! The Supreme Dalek. Who else? What are we gonna do? We have to release the Eye before the Daleks activate it, then the natural timeline will be restored. The Daleks don't crash Earth and Amy Pond gets born. That's great, but how are we gonna get past that lot? What? Like I wouldn't have a plan? Everything we need is in here. Fajn, takže to seberem, ať už je to cokoliv. This is linked to the eye of every Dalek. If I can reverse engineer it, we can interfere with their vision. We just need some parts from the production facility. Oh, I think I know what's coming. Could you pop next door and rustle me up a couple of things while I get started on this gizmo? What do you need? A cup of tea, chalky bickies? A Dalek gun and a Dalek eye stalk. I recommend looking for salvage rather than a live one. Yeah, you're so funny. Good luck. Let me open this door for you. Fajn, takže musíme jít do továrny dálecké. It didn't see me. Looks like invisibility can have its advantages. Jo, neviditelnost má občas nějakou výhodu. Tak, teď to zvládnu rychlovkově. Takže tam nepůjdu. Tak tady už... Čekaj, tam je Dalek? Tady už jsou Dalekové, OK. Ale... Dobrý, můžu jít sem. Sakra, tady jak Dalek, tak ta... Ten Vargas. Pryč, pryč, pryč. Fajn. Máme. Máme eye stalk. Prostě tu oční stopku. Co otočil, to je dobrý. Když obejdu toho vargu, tak dobrý. Pohoda. Tak teďka. Teďka musím obejít tady tohle z toho dáleka. A je to. Skra. Je další varga. Dokonce dva. Tamhle to bude. Zbraň. Super. Běž, běž, běž. Běž, běž, běž. Pěkně. Snad to stínu do těch dveří. Dobrý, neviděl mě. Tak teď to projdu celý v pohodě. To už nebude problém, dáme to doktorovi. A bude to. I'm glad that's over. Dobrý. Doktore? Brilliant. You found both of them. Let's get to work. Ale no tak, tahle ta minihra, ale jo, ta ještě je celkem dobrá. No nic, to nevyšlo úplně. Ještě, že je jedno, kterou kam dáme. Fajn, pohoda jedna. Ne. Dobře, začneme tímhletím. Jedna.
No tak. Já se to snažím dělat co nejrychleji, abychom stihli co nejvíc příběhů. Ach jo. Tak to zkusíme úplně odinut. Tak. Tady si počkáme. Tak. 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 Tady. Dolu. Sem. Pohoda. Ne. Ty minihry jsou fakt strašný. Jenom protože to nemá pravidelný tvar, tak se to zachytí o rožek. Ach jo. Takže tak. Asi počkám. Jestli počkám, vlastně nemusím. No tak! Já tady nervím víc jak u Black Hole. Je to jenom pitomá minihra, kterou už jsem zvládl tolikrát, že se proklínám, že se mi to nedaří. Nen. Dva. Come on! Už to mám dost, jenže bez toho, aniž bych tu minihru udělal, se nehnu dál. To bylo těsně, ale pohoda. Teď velice patrně, ať o nic nezavadí. Teď jsem o nic nezavadil! A jen tak tam odvezeme tu žlutou. Žlutá. O nic jsem předtím nezavadil a stejně mi to bral. Teď jsem zavadil. Sakra. Kuba se... Nechceš na téhle pitomý minihře strávit celou epizodu. Du! Lidi, nechcete mě teďka zabít? Na sebe jo. Na. Teď pojedu pomalu a budu se soustředit. Tak. Výborně. Jeden. Teď bacha, mám to trošku dál z ruky. Tak, teď to mám dobře. Projede. Hotovo. Třetí. Tady. Patrně, opatrně. There. This will blind the Daleks. But its range is limited. Unless I can fit it into the cradle of the old Emperor. That will take out every Dalek in the chamber. Doctor, I feel so strange. I'm sorry, Amy, we're running out of time. We can do this, but it has to be now. Open the eye! It's now or never. There's too many of them, Doctor. They'll exterminate you on sight. Give it to me. I can do this. You have to let me. Fine. Takže teďka, když mám neviditelnost, tak je to dobrý. Whoops! Dobrý, tady na mě nevidí. A já mám neviditelnost. Tady by mě... Vidí mě. Teď už ne. Musím využít té neviditelnosti a můžu vyběhnout nahoru. Hledej mě tam dole, já jsem tady. Tak, vylez to. This had better work, Doctor. Mission malfunction, Dalek for under attack, Dalek for under attack! Now, I've got to destroy those magnetic field generators to free the eye. Exterminate! Shooting Daleks is stealing.
Ale dá sa, je tam miesto, kde sa tam dá dostať. My vision is impaired! Tady. Exterminate! I cannot see! Jo, ja viem, že nemôžem vidieť. Exterminate! Tak to přetížíme. My vision is impaired. I cannot see. Pryč, pryč, pryč. Exterminate. Tady ne. My vision is impaired. Ne, na druhou stranu, na druhou stranu. Exterminate. My vision is impaired. Kudy? Exterminate! Fajn, takže tudy ne. Musím, nevím, kdy mám zdrhat. Exterminate! Exterminate! Je tady. I cannot see! Jsou tak postavení, aby nás nemohli zabít. Exterminate! Běžíme za Amy. I cannot see! Tak si si pohraj, doktore. My vision is impaired! Amy? Doctor? Geronimo! Now that's what I call door to door. Steady, steady, take it easy. I'm okay. We did it! Of course we did it, look. This is Kalan as it should be. Ruined. But how did we get here? The eye just spat us back to the point where we entered it. And Earth? Mom, stop being such a square, will you? It's only 10 o'clock. I can look after myself, you know. So what if I am late? It's not the end of the world. Now, didn't you say something about meeting Ringo Starr? Takže nám skončila první epizoda. Nakonec to ani nebylo tak dlouho. Já jsem čekal teda, že to bude delší, ale no, tam by nehra jedna. To byla naprosto. Chápete, co chci říct? Tak, další epizodu si necháme na příště, bude se to jmenovat krev kyberlidí a doufám, že to bude zajímavé pro vás. Každopádně teď se s vámi rozloučím, doufám, že se vám video líbilo, no a budu se těšit zase příště nějakého dalšího videa, takže se tím mějte a ahoj.